Od pondělí 17. srpna je český pavilon v italském Milánu obohacen o expozici Ústeckého kraje. Tématem kraje pro světovou výstavu je láska a příroda, což navazuje na téma Expa Potraviny pro planetu, energie pro život. Ústecký kraj se na Expo představuje jako region s hlubokou tradicí řemeslné a zemědělské výroby, spjaté s různými oblastmi regionu. Zároveň je kladen důraz na vyzvihnutí kulturního a hospodářského potenciálu do budoucna. Ústecký kraj bude v Českém pavilonu vystavovat až do 31. srpna. Stálá expozice návštěvníkům nabízí exponáty charakterizující exkluzivitu kraje v rámci celého světa. Takže nechybí chmel a víno, sklářská a umělecká výroba či vodní zdroje v zastoupení bílinské kyselky. Jednou z hlavních atrakcí se stal hned po začátku expozice mladý Giacomo Casanova, který zde vysedává na svém křesle a s oblibou se nechává fotit především ve společnosti sličných dam. Křeslo je přesnou replikou originálu z Duchcovského zámku a zhotovili jej žáci a učitelé ze školy v Hamru. Kolegové, kteří se podíleli na výrobě křesla, si myslím, zaslouží ocenění v podobě vidět křeslo zakomponované do expozice Ústeckého kraje. Zajímalo nás to, jak bude křeslo vypadat, jak bude využívané a celkově celá prezentace Ústeckého kraje, jak vyzní, takže z tohoto důvodu jsme tady. Expozice je nádherná, řekl bych, že v téhle době i velmi navštěvovaná, že je to vlastně dar toho, že Italové mají prázdniny, takže ta návštěvnost je velká. Jsou z toho překvapení, s tím poznáváním je to samozřejmě horší, protože pak si přečtou vždycky, že to je Casanova, ale na první pohled vidí nějakou historickou postavu, takže ta vzbudí zájem. Ale samozřejmě potom už rádi, když vidí, že se někdo fotí, tak se rádi přidávají a pak už to jde samo a je to taková pohodová atmosféra tady. Návštěvníci se budou moci v rámci regionálních dní seznámit s regionálními produkty, ale i osobnostmi charakterizujícími společnou historii Ústeckého kraje a regionu severní Itálie. A vystoupí zde také celá řada umělců. Podrobnou reportáž vám přineseme v příštím týdnu a již nyní můžete sledovat dění na Expu v našem přímém přenosu na odkazu YouTube, který vidíte na obrazovce. Ve stánku Ústeckého kraje na světové výstavě Expo 2015 se bude prezentovat i Litvínov. Konkrétně střední odborná škola Litvínov Hamr, která už řadu let vychovává mladé řemeslníky a podnikatele. Zdejší čalouníci, truhláři a tesaři mají navíc zlaté ruce, což dokázali při výrobě křesla Giacoma Casanovy. Právě replika tohoto kusu nábytku je na Expu ve stánku Ústeckého kraje k vidění. Výroba křesla trvala půl roku a podíleli se na ní nejen žáci a učitelé střední odborné školy Litvínov Hamr, ale také odborníci ze širokého okolí. Křeslo bylo záměrně vyrobeno jako opotřebované a je maximálně autentické. Střední odborná škola Litvínov Hamr se na Expu prezentuje jako jediná z celého kraje. Vodní zdroje Ústeckého kraje na světové výstavě Expo 2015, která právě probíhá v italském Miláně, zastupuje bílinská kyselka. Jedna z nejcennějších minerálních vod pramení v českém středohoří u města Bíliny a spojuje v sobě blahodárné účinky lázeňských vod s příjemnými vlastnostmi přirozeně perlivé stolní vody. Složení bílinské kyselky je stále stejné a balená je v čistě přírodním stavu bez chemických zásahů. Bílinská kyselka navíc pomáhá zažívání a je to staletími prověřený přírodní prostředek proti pálení žáhy. Věhlas si bílinská kyselka získala po celém světě, což dokazují desítky medailí. Ústecký kraj je mimo jiné také královstvím porcelánu. Na světové výstavě Expo to dokáže prezentace firmy Český porcelán, která sídlí v Dubí u Teplic. Továrna se specializuje na ve světě oblíbený cibulový vzor. Svým zákazníkům v tuto chvíli nabízí 660 cibulákových výrobků. Legendární cibule je přitom ve skutečnosti granátové jablko a celková podoba vzoru má své logické vysvětlení. I díky tomu český cibulák sbírá ve světě jedno ocenění za druhým. Porcelán se navíc v Dubí vyrábí už 150 let.
Kromě cibuláku firma Český porcelán svým zákazníkům nabízí také více než 100 tvarů hrnků ve 3000 dekorů a čajové a kávové soupravy. Ve druhé továrně, kterou má firma v nedalekém Duchcově, vzniká porcelán ozdobný. Ústeckému kraji patří i Žatec. Na světové výstavě Expo 2015 v Itálii ho bude reprezentovat chrám chmele a piva. Zábavný poučný komplex zahrnuje několik částí a zaručeně nadchne všechny věkové kategorie. Zájemci si zde například mohou prohlédnout chmelařské muzeum, které se vyznačuje největší expozicí svého druhu na světě. Při prohlídce expozice se dozvíte mimo jiné i to, proč je žatecký chmel ze všech chmelů nejlepší a proč se musel již od středověku chránit před nekvalitními napodobeninami. Světovou raritou je například také chmelový orloj a renesanční sladovna s galerií. V areálu je také mini pivovar a restaurace. Nejmenším návštěvníkům komplexu dělá tradičně největší radost klášterní zahrada s živými zvířaty. V Lovosické knihovně pokračují pravidelné prázdninové tvůrčí dílny. Naposledy si děti zahrály na malé scénografy, loutkáře a divadelníky. Dneska jsme si četli pohádky s loutkovým divadlem. Hráli jsme už po druhé červenou karkulku a potom jsme si zahráli šípkovou růženku. Potom jsme s dvěma děvčaty vyráběli opět ubrouskou techniku, zdobili si kamínky. A potom ještě s dalšími dětmi vyrábíme záložky do knih. Také poslední prázdninový víkend mohou lovosické děti přijít zahnat nudu do knihovny a také se začátkem školního roku přichází knihovna se zajímavou a praktickou volnočasovou aktivitou. Příští tedy máme naplánovanou akci hraní deskových her, ale mimo deskový her si můžeme zahrát i třeba nějaké slovní nebo nějaké, jestli děti znají, ke kterým je potřeba jenom tuška a papír. A nebo si mohou přinést deskové hry z domova, kdyby nám chtěli nějaké ukázat, které hrají doma. Hned na začátek školního roku, na 2. září, na středu, máme naplánovanou akci balení školních učebnic a sešitů, což je vhodné zejména pro atypické formáty. Budeme hlavně balit do folie, kterou používáme u nás balení knih, která je průsvitná a je pevná, takže vydrží nejenom ten jeden školní rok, určitě i déle. A potom zkusíme i nějaké ozdobnější balení, které můžeme ozdobit nějakými obrázky nebo nějakým veselým balícím papírem, co děti napadne. Začneme od 14 hodin. Své zkušenosti s balením knih, publikací a sešitů chce knihovna nabízet široké veřejnosti v průběhu celého roku. V nejbližších dnech zveřejní ceník těchto služeb. Třetí ročník litoměřických svátků hudby je za dveřmi. Elita světové hudební scény se představí už za 14 dní. Zatímco první koncertní večer 4. září bude v jezuitském kostele zvěstování paně Marii patřit houslistům Václavu Hudečkovi a Janu Mráčkovi. V sobotu 5. září se představí vynikající operní pěvci Štefan Kocán a Andaluze Bogza. Stejně jako v loňském roce je opera v podání světových interpretů největším lákadlem. Už první koncertní den ovšem slibuje jedinečný hudební zážitek. Konec konců je to právě houslový virtuos Václav Hudeček, který se stal duchovním otcem svátku hudby v České republice. První instrumentální večer 3. ročníku litoměřických svátků hudby bude opravdu ve znamení dvou vynikajících houslistů. Bude to i vlastně generační záležitost, protože první koncert bude hrát náš vynikající solista Václav Hudeček. Bude to Dvořákův velký houslový koncert a druhý koncert bude hrát jeho bývalý žák, dneska již samostatný vynikající houslista Jan Mráček. A my jsme rádi, že se nám ho podařilo získat, protože v loni na podzim vyhrál velkou houslovou soutěž světovou Fritze Kreisla ve Vídni, která je považovaná za takovou houslovou olympiádu pro houslisty do 30 let z celého světa. Zajímavostí prvního koncertního večera bude, že operní zpěvák, basista Štefan Kocán, který bude mít vystoupení až druhý den v sobotu, takže přijede do Litoměřic se svojí přítelkyní o den dřív, aby si prohlédl naše krásné historické město a aby se zúčastnil prvého zahajovacího koncertu, protože se na něj také velmi těší a chce si poslechnout svého přítele Václava Hudečka.
Naopak máme informace, že Václav Hudeček, který tady v posledních dvou letech účinkoval, ale po koncertu se vždy vracel do Prahy, tak tentokrát zůstane v Litoměřicích, aby si mohl poslechnout a zúčastnit se operního koncertu druhý den v sobotu. Štefan Kocán vystudoval zpěv na státní konzervatoři a dále na Vysoké škole muzických umění v Bratislavě. Ve studiu pokračoval na Vídeňské konzervatoři pod vedením basisty Evgenie Nestěrenka. Ještě za studií se stal laureátem mnoha mezinárodních pěveckých soutěží a zanedlouho již stanul jako jeden z hlavních pěvců na jevištích významných evropských oper a divadel v Bratislavě, Praze, ve Vídni, v Moskvě, v Bazileji, Kodani, v Barceloně a dalších městech. Významným mezníkem pak byl říjen 2009, kdy Kocán poprvé vystoupil v proslulé metropolitní opeře v New Yorku, a to v roli krále ve Verdiho Aidě. Od té doby zde má stále angažmá a jeho umění se diváci mohli vychutnat i v Bavorské státní opeře v Mnichově, v Milánské La Scale či v Berlínské státní opeře. V repertoáru má přední role proslulých světových oper, jako je třeba Komtur v Mozartově Donu Giovannim. Andaluise Boxa, která vystoupí jako host Štefana Kocána, vystudovala klavír, čembalo a zpěv na konzervatoři George Enesca v Bukurešti a na Pražské akademii muzických umění. Po skončení AMU přijala angažmá v Národním divadle v Praze a ve státní opeře Praha, kde stále působí. Vystoupila rovněž jako host na mnoha světových operních a koncertních scénách, například ve Vídeňské, Berlínské a Bavorské státní opeře, v Římě, Tokiu, Paříži, Tel Avivu, Aténách a dalších významných koncertních pódiích. Také ona má ve svém repertoáru přední role lyrického a dramatického oboru. Není tedy divu, že právě opera bude společným jmenovatelem vystoupení obou vynikajících umělců. My jsme je sledovali určitou dobu, několik let jejich výkony, a mohu říci, že s poděkováním, opravdu s úctou si vážím, že do Litoměřic přijali pozvání. Pan Kocán vystupuje, neznám velkoměsto, kde by nespíval, taktéž Andaluisa Boxa. Jsou oba dva trochu rozlišní, bas a soprán, takže to bude jejich vlastně v Litoměřicích první vystoupení, kde budou zpívat spolu, i když už chtěli několikrát se k sobě prostě přiblížit a zpívat. Mohu říci, že pan Kocán má připravené nádherné árie, některé bych možná ani neprozradila, ale jsou tam dva čeští autoři, je to Bedřich Smetana, kdy bude zpívat Kecela z Prodané nevěsty, a bude zpívat ještě od Dvořáka, skladatele, bude zpívat z Rusalky krásnou árii Vodníka. Ach, běda, běda. Potom se mohou posluchači těšit na Dona z Dona Giovanniho. Si vybral Leporella z árie, bude zpívat árii Leporella a mnoho dalších krásných árií plus duety. Andaluisa Boxa si vybrala krásné árie, emocionálně hodně silné, ať je to z Dona Giovanniho, z Figarovy svatby, prostě krásné operní árie. Jedním z vrcholů bude společná skladba obou interpretů a bude to zajímavá skladba, která se jmenuje Síla osudu. Zážitek z vystoupení špiček hudební scény jistě po oba koncertní dny umocní i výtečná plzeňská filharmonie pod taktovkou velmi žádaného dirigenta Tomáše Braunera. Třetí ročník litoměřických svátků hudby, které podpořila řada sponzorů, Ústecký kraj a Státní fond kultury České republiky, se letos uskuteční pod záštitou ministra kultury Daniela Hermana. Město Litoměřice se stalo poprvé hlavním partnerem festivalu. Podrobnosti o programu a účinkujících mohou zájemci najít na webových stránkách městských kulturních zařízení a dále na www.litomeriskesvatkyhudby.cz.
V sobotu proběhne v Žitenicích v areálu u Třílip už 11. ročník okresní výstavy mladých králíků. Výstava je spojená i s místní výstavou králíků, drůbeže, holubů a okrasného ptactva. Zároveň zde bylo vystavena i ušlechtilá morčata. Doprovodný program máme připraven pro děti, máme i novinky, a to jsou expozice terarijních zvířat, prodej akvarijních rybiček. Pro děti bude připraven řetízkový kolotoč, trampolína, skákací hrad a další překvapení. Výstava bude veřejnosti přístupná od 8 do 17 hodin. Cvičit a zpevňovat tělo se dá prakticky kdekoliv a můžete přitom dokonce využít i lavičky, stromy a dětské prolézačky. Pokud nevěříte, přihlaste se na litoměřický Caritra Urban Training. Proběhne 16. září od 17 hodin a na účastníky čeká 120 minut intenzivního cvičení pod dohledem zkušeného trenéra. Prezentace proběhne v prodejně Skandinávia v ulici Jarošova mezi 16. a 17. hodinou. Přihlášené dámy dostanou hodnotné dárky zdarma. Více na www.urbantraining.cz. Lovosice se s prázdninami rozloučí stylově. V úterý 1. září se zdejší zelené náměstí změní ve westernovou farmu. Malí i velcí se díky tomu mohou těšit na nevšední show plnou zábavy a soutěží o hodnotné ceny. Akce proběhne v době od 13 do 17 hodin a všichni jsou na ní srdečně zváni. Občerstvení bude zajištěno. S Ústeckou zoologickou zahradou se můžete vydat na výlet do Asie, a to už tuto sobotu 22. srpna od 10 hodin. Zoologická zahrada totiž připravila zábavné odpoledne, kterému budou vévodit aktivity inspirované právě tímto světadílem. Těšit se můžete na soutěže, čínský tanec, tvoření obrazů z písku, taneční workshopy i povídání o orangutanech. Právě orangutani totiž z Asie pocházejí a jejich Národní den se slaví ve druhé polovině srpna. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Venku je vedro, je čas myslet na zimu. Pořiďte si nyní ekologické palivo za skvělou cenu. Společnost Sorto nabízí ekopaliva s 10% slevou na nákup. Hledejte slevový kupon v červencovém vydání měsíčníku Litoměřicko 24. Odjeďte bez obav. Program Škoda Plus vám zaručuje, že je koupě ojetého vozu zcela transparentní a bezpečnou záležitostí s možností výhodného financování. Přináší výhody jako 12-měsíční záruka, výkup vašeho vozu, výhodnější pojištění vozu, 4letá záruka Škoda Auto od prvního uvedení do provozu. Kompletní aktuální nabídku najdete na www.škodaplus.cz. Autorizovaný partner programu Škoda Plus, Gerhard Horejsek u Terezínské křižovatky Litoměřice. Škoda. Simply clever. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Vyšší odborná škola, obchodní akademie, střední odborná škola a jazyková škola s právem státní jazykové zkoušky Ekonom v Litoměřicích nabízí perspektivní obory pro vyučené studenty s maturitou i studenty s bakalářským titulem. Více na www.skolaekonom.cz. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum, ghetta a magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského ghetta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNET.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNET.cz, internet provider.
italského Milána, v němž právě probíhá světová výstava Expo 2015, odcestovalo i muzeum Křišťálový dotek. Unikátní instituce, která svého času sídlila v Terezíně a nyní se přesouvá do Litoměřic, na Expo přivezla křišťálové otisky dlaní hned několika známých osobností. Turisté si tak ve stánku Ústeckého kraje budou moci zblízka prohlédnout například dlaň italského hudebního skladatele Ennia Morricone nebo zpěvačky Anastasie. Otisky vyrábí český sklář Jan Huňát. Muzeum je světovou raritou a zážitek z jeho návštěvy je zaručeně nezapomenutelný. Chcete vyhrát elektrokolo, solární nabíječku na mobil a další ceny? Pak nesmíte chybět v pátek 4. září na akci Užít Litoměřice, která bude od 14 do 19 hodin probíhat na Mírovém náměstí. Myslíme si, že v celé republice nic podobného nebylo, protože na jednom místě uvidíte něco, jako je elektromobil, BMW i8 a Tesla. Můžete se svést dalšími elektromobily, které tady budou značek Peugeot, Volkswagen a Toyota, ale není to všechno, protože se dozvíte něco i víc o tom, jak zateplit, jak správně uspořit, jaké solární nebo tepelné čerpadlo můžete použít. Budou elektrokola, jedno dokonce můžete vyhrát. Takže kdo vyplní malý kvíz a na kole ušlape fresh juice, jde do slosování o elektrokolo, solární nabíječky a další velmi zajímavé ceny od našich partnerů. Malé děti si můžou vyzkoušet elektromotorky na překážkové dráze. Je zajištěn bohatý kulturní program, workshopy pro děti, dílny, zkrátka je toho hodně. A nemyslíme jenom na sebe, Litoměřice se jsou fairtradeovým městem, to znamená, že občerstvení bude také fairtradeové a můžete sebou přinést kolo, které poputuje do Afriky. Dozvíte se, jak nejlépe využít program Zelená úsporám. Tepelná a solární čerpadla budou přímo na náměstí a v bazénku jimi vyhřívaném se mohou děti dokonce vykoupat. Během celého odpoledne budete moci obdivovat umění taneční skupiny DMC Revolution, slednout nevšední koncert ekokapely s ekologickou show. Zaspívá i Vladimír Hron a zahraje skupina Nestel Postel. Pro děti bude připravena balonková dílna a nafukovací hrad, výtvarný workshop pak pro všechny generace. Závodit se bude také na ručním cyklotrenažéru a k dispozici bude i otočný trenažér náraz. Na náměstí můžete přijet výletním vláčkem, jehož jízdní řád i další informace k akci naleznete na webu zdravemesto.litomerice.cz. Velké oddělené U v názvu Užít Litoměřice odkazuje na trvalou udržitelnost, tedy způsob rozvoje lidské společnosti, který uvádí v soulad hospodářský a společenský pokrok s plnohodnotným zachováním životního prostředí. A právě v této oblasti Litoměřice již dlouhodobě patří a chtějí nadále patřit k nejpokrokovějším městům v rámci celé republiky. Litoměřice jsou vlastně prvním městem, kde se setkají firmy z oblasti energetiky a automobilového průmyslu a budou společně prezentovat možnosti, jak šetřit energii, ale i životní prostředí. Je to v podstatě logické, protože jsme zdravým městem, hlásíme se k udržitelnému rozvoji. Aby město bylo zdravé, musí být zdravé po všech stránkách, to znamená nejenom po stránce ekonomické, sociální, ale i v oblasti životního prostředí. A to je to, na co se chceme právě v rámci této akce zaměřit. Jsme vlastně v celé Evropě známi tím, že jako město patříme mezi lídry v oblasti úspor energií a v oblasti využívání obnovitelných zdrojů energií. V dopravě jsme zatím na začátku a to chceme změnit a proto i tato akce. Nedávné setkání s podnikateli ukázalo, že se od města očekává, že bude podporovat inovace, což zároveň znamená investice a projekty do nových a perspektivních technologií. Věříme, že elektromobilita a podpora alternativních forem dopravy je tou správnou cestou, kterou snížíme provozní náklady města, zároveň podpoříme soukromý sektor a i obyvatele města, aby si sami nové technologie pořídili a přispěli tak ke snížení emisí a k čistšímu ovzduší. Tímto vlastně dáváme jasný signál, že Litoměřice chtějí být lídrem nejenom v oblasti energetiky, ale i v elektromobilitě.
Je teda proto potřeba postupně vytvářet kvalitní dopravní infrastrukturu pro všechny druhy dopravy, včetně elektromobilů, kol či pěší dopravu. V současnosti již připravujeme několik projektů, jak z českých, tak evropských zdrojů, které by nám v tom měly výrazně pomoci. Proto všechny zvu na tuto ojedinělou akci, aby si přišli vyzkoušet, jak se v takovém elektromobilu jezdí, jaké má provozní náklady, jaké má výhody, nevýhody a zároveň se u toho s celou rodinou dobře bavili a třeba také vyhráli nějakou zajímavou cenu. Určitě to stojí za to. Akce Užít Litoměřice je podpořena z projektu Ready 21 z programu Švýcarsko-české spolupráce Ministerstva životního prostředí České republiky a partnerskými firmami.